Tak, zdravím všechny příznivce tohoto mého YouTube kanálu. Dneska bych se tak chtěl dotknout obecně všeho, co se děje, co vlastně já tady dělám. Jo, protože přicházejí pořád noví a noví a ty otázky některé se opakujou. A je to tak, že, jak bych to řekl, no prostě ne všichni jdou na ty staré videa, které tady jsou, ne všichni jdou, nebo ne všichni vědí, co dělám. A teď zhrnu pár zkušeností. Tak jak vždy, zase zopakuju to a to budu pořád opakovat, my procházíme kolektivně nějakou transformací to našeho bytí a to naše bytí znamená z mého hlediska v prvé řadě je to rozdělené na dvě úrovně. Jedna úroveň je ta absolutní úroveň, to božství nebo to bytí jako takový, co se tady vše děje, které se projektuje přes naše vědomí, to je ta absolutní úroveň. A potom je tady to kolektivní, to znamená tahle realita, jak to všichni sdílíme a jakou hru hrajeme v této realitě, v tomto těle, v tomto jak kdyby čase tady, nebo tady v tom filmu. Toto je moje zkušenost, které jsem nějak dosáhl, ale ta zkušenost nestačí o tom, že to víme. Jo? Různý ayahuasky a tady tyhle věci pomocné nám můžou zprostředkovat tuhle zkušenost prožít. Aby jsme tady žili ve svobodě, tak potřebujeme, nebo je dobré, aspoň to je moje zkušenost, se osvobodit od programu a přesvědčení, který tady máme. Tyhle programy a přesvědčení nám prožívají, nebo ukazují svým prožitkem, nebo my prožíváme nějakým způsobem tady třeba strachy, emoce, líbí, nelíbí. A tohle nám zprostředkovává tu kvalitu toho, jak tady můžeme žít ve svobodě nebo v nesvobodě. Pokud někdo má paniku a strachy, tak je to jasný, že žije v nějaké nesvobodě, v nějaké podmíněnosti, čím je tady ta realita úplně se vyznačuje, jo, tím plus a minus, tím líbí, nelíbí, jo, černé, bílé, temnota, světlo. Takže takovým nějakým způsobem my to tady prožíváme. Prožíváme to většinou nesvobodně, protože jsme se narodili do tohoto těla a učili jsme se tady žít, jo, v tomto těle. A v tomto těle jsme přijmuli přesvědčení, že bychom mohli, nebo to okolí nám ukázalo, jak bychom mohli věci prožívat. A když je prožíváme tím způsobem, že nás někdo zastrašil a my prožíváme strach, tak máme strach. Čemu dáváme pozornost, jo, abych to trochu zjednodušil, nebudu tady vysvětlovat celou filozofickou podstatu této reality, ale abych to trochu vysvětlil a zjednodušil, je to, že do čeho my dáváme odpor, co se nám nelíbí, tak se nám automaticky děje, protože my to živíme tím pocitem zatím. To je takový to první nedorozumění vůbec a nepochopení této reality. Jo? Ne tím, že budeme chtět něco o něco usilovat, když o něco usilujeme stabilně, tak my toho můžeme dosáhnout, ale nikdy nedosáhneme v této realitě štěstí tím, že si něco vytvoříme venku, nějaké usilování. Ale tím, že se osvobodíme my od toho prožívání. Jo? To znamená, že můžeme prožívat třeba situace, jako nic není špatného nad tím, že usilováním dosáhneme třeba pěkného domu, auta a super rodiny, ale pokud to neumíme užít ve svobodě, tak je nám to na nic, protože je to utrpení takzvaný mysli. A toto se vztahuje úplně na všechno. Úplně na všechno se to vztahuje. V této realitě, protože tato realita je podmíněná, to znamená to plus a minus. Jo? Takže my, když jsme v plusu, jo, třeba v radosti, v tom, že něco se děje venku krásného, nebo něčeho jsme dosáhli, a tak jsme v podstatě takzvaně určitým způsobem vykolejení z našeho středu. Pokud my jsme v minusu, v depresích, tak to je to samé, jsme v nějaké panice nebo strachu, tak jsme zase vyhození z toho našeho středu. Jo? Takže toto znamená to plus a minus. My nemůžeme ani tu největší radost tímto způsobem přes emoce prožívat jako radost trvalou nebo jako radost hlubokou s láskou a svobodou. Jo? Ani to minusový, to temný nebo to ty strachy nemůžeme jakoby prožívat trvale, což je dobrá zpráva, protože nemusíme tady mít depky, strachy a paniky trvale. A teď jak na to je to, že se musíme, nebo je dobré se dostávat do té nuly. Jo? Klidně si vybíhat a užívat si toho plusu,
a vybíhat a užívat si toho mínusu nebo prožívat ten mínus, aby jsme si uvědomili, co je ta nula a jak je ta nula krásná, že se z té nuly v této realitě dá tvořit. Jo, dá se tvořit všechno nepodmíněně a můžeme tady žít v naplnění, lásce a ve svobodě s tím, že jsme ani neujeli do toho světla nebo do té radosti, do té převýšené radosti, ti sluníčkáři, ani jsme nepadli do té temnoty, že budeme žít pořád ve strachu a v utrpení nebo v nějaké panice. Jo? Takže tohle je takovej ten základ. Já vím, že pro někoho to může být složitý, ale nemusíte se toho vůbec držet, protože já tady dávám celkem jasný návod, nebo moje zkušenost, jak já jsem se osvobodil od té podmíněnosti a že dneska se mi to děje tak, že si jdu tu cestu. Jdu, to je takové už slovo jako konání, ale že se mi to děje tak ve svobodě a v lásce, jak to tady popisuju a v naplnění, tak to se mě stalo tím, že jsem se fakt osvobodil od těch prožívání těch strachů, různých emocí, líbí, nelíbí nebo jiných věcí. Tyhle vrstvy si můžeme jakoby odžít bez nějakého zaháčkování a na to mám návod zvědomování, ten je tady na mým YouTube kanálu a toto je základ k tomu, aby jsme se dostali k nějaké vůbec nějakým pochopení sama sebe, jak tady fungujeme. Jo? A to zase nebudu vysvětlovat do nějakých detailů, protože videí jsem udělal na toto téma dost, ale budu se dotýkat teď, co se teď děje, jo? Na ten podzim. Na ten podzim se děje to, že my všichni, co jsme tady, jo, v této realitě, v tom kolektivním, jo, v tom, jak bych to řekl, zase v tom relativním, ne v tom absolutním, jo, vždycky si vemte, že to relativní je to, co tady děje, ta hra tady. Jo. To absolutní je potom ta svoboda, ta láska a ta jednota, která je za tím vším a která vše vytváří anebo nechává vytvářet, vytváří i tu možnost té projekce to prožívat. Jo? A to je to naše vědomí. Aby jsme to mohli prožívat, tak to je naše osobní vědomí. To naše osobní vědomí je součástí nějakého celku, které tuhle kompletní hru celou vytváří nebo nechává ji vevstat. A my to nepotřebujeme vidět moc do detailu, jak funguje ta absolutní úroveň, to vědomí, to božství, o to se každé pokouší se to prostě nějak vysvětlit, ale to je úplně zbytečný, protože toto se dá prožít jenom zkušeností a ne každá zkušenost božství je ta, jak bych řekl, ta pravá, kterou bychom to mohli označit. Jo? Je to souhrn toho naplnění, co je nepopsatelné. Jo? A v této realitě se nedá nějakým způsobem ani vysvětlit. Takže já bych se dostal k tomu zase zpátky, co se tady děje. Děje se tady to kolektivně v té relativní úrovni to, že tady je teďka transformace celé tady té reality. Jo? Ono to funguje a pulzuje v cyklech a teďka se objevil jeden velký cyklus, kdy my přecházíme do nové úrovně nějakého vnímání toho bytí, nebo nejenom vnímání toho bytí, že se tady tahle realita, kterou my vnímáme, přetransformovává a my jsme plně v té hře. Jo? A ta hra může probíhat různými scénáři. Buď to budete prožívat, nebo se zaciklíte v nějakých svojich, já bych řekl, prostě dispozicích, které jste měli už z minula. To můžou být různý rituály, můžete být nějaký minula knížky a zaciklíte si znovu a snažíte se tady něco jako by venku zachraňovat. A nebo tu hru přijímáte tím, že nic neděláte. Že si prostě jenom máte tu důvěru, že se vše děje, jak má a že vy jste pánem situace a to se pak děje v případě, že se osvobodíte. Já tady dávám návod, jak se osvobodit. Ten návod funguje velice dobře a k tomu bych se chtěl teďka dostat. Kolem mě už za ty 2 roky je spousta lidí, která se tímto způsobem nějakým buď si k němu čichla, nebo ho se snažila, nebo se snaží ho nějakým způsobem praktikovat, je to jenom nástroj a daří se jim to. Jo? Já teď nepůjdu do hloubky, protože to si najdete sami, kde ten nástroj tady je na tom YouTube. Ale já vám teďka vysvětlím spíš k tomu aktuálnímu dění, že vše se nějakým způsobem v tom kolektivním zrychluje. Jo? Teďka ten podzim, já jsem o tom mluvil, je úplně úžasně nabitej, plnej potenciálu té transformace, která je v plném proudu. Ta transformace se děje sama o sobě, nikdo na to nemá vliv a nic tím, že budete někde venku bojovat, nevyřešíte. Ale zároveň je v pořádku, pokud někdo tady bojuje za nějaký svobody a nebo za nějaký jakoby lepší kvalitu života, je to jeho věc a může do toho dávat tu energii a není to nic špatného.
I to, co se tady děje na té EZO scéně, není nic špatného, protože všichni prochází transformací a každý podle své úrovně si hledá to, co mu sedí. Jo? Je to úplně jedno, jestli to jsou blbosti, nebo to je nějaká šílenost, nebo to je něco hlubokého, protože to každý nějakým způsobem si navnímává, i tak nemůže jinak. Jo? Takže já tady můžu říkat, co chci. Stejně to osloví jenom ty lidi, kteří si to takhle vytvořili, toho Pavla tady, a kteří si to chtějí najít, ochutnat si to, nebo si to nějak zrealizovat a zase si jdou svoji cestu. To nemá nic společného s tím, co já tady říkám. Já tady nějak nezasahu, protože ono vše se děje, jak má, vše se děje samo o sobě. I to moje svoboda nebo to moje poznání je založené na tím, že se vše děje. Jo, je to jenom důvěra. Tím, že jsem se osvobodil od nějakého způsobu prožívání, tak jsem se dostal do důvěry toho, že mám plnou důvěru, ale to se nedá nazvat jako plnou důvěru, že se to tak děje, že se mi všech skládá tak, jak se má, a já nemusím nijak zasahovat a nemusím být nedůvěřivý k tomu, co se vlastně venku děje, protože z mýho pohledu vědomí si vše vytvářím sám, a pokud je tady nějaká válka nebo cokoliv jiného, tak jsem si to vytvořil jenom já. Jo? Ono je to jednoduchý říct, ale těžko pochopit, protože pak přijdou ty otázky, proč jsme si všechno vytvořili a proč si tvoříme to špatné, a někdo se bude ptat na to, proč jakoby děti umírají a co je na tom dobrého a proč jsme si to vytvořili. Vůbec to nemusíte řešit. Protože ty, kteří sledujete moje videa, tak už máte to pochopení toho, že chcete něco dělat na té úrovni svojí vlastní svobody, se to ve vás probouzí a to se teď děje. Jo? Takže stačí někdy jenom následovat to, sám sebe, vnímat sebe. Jo? Pokud já tady něco dělám, tak vedu lidi, aby plně byli samostatní a vnímali sami sebe. A tam jsou všechny ty klíče, které já jsem schopen mou zkušeností nějakým způsobem zprostředkovat, otevřít nebo popsat. Jo? To je vše, co dělám. A když oni pochopí tyhle klíče, které mají v tom vnímání sama sebe, dostanou se do toho procesu osvobozování, a když se osvobodí, tak má plnou pravdu a všechny mají k dispozici a nepotřebují vůbec nějakého guruha nebo i mě jako pomocníka. Jo, takhle se to děje, to bych chtěl hlavně teď říct, protože to je důležitý. Z toho důvodu, důležité, z toho důvodu, že teďka máme celkem silný proces a bude ještě silnější na ten podzim. Jo? Já jsem to říkal už na jaře, prostě já to vidím jako hodně stěžení, co se teď bude dít, teďka tento měsíc říjen a už se to děje, a listopad. Pak se to trochu jakoby uklidní na ty Vánoce jako každý cyklus, a pak se to zase může nabrat nějakou novou dynamiku, ale to už mě úplně jedno, co zase bude na jaře, protože mě to je jedno v podstatě úplně kompletně. Já si žiju v té své svobodě, a pokud mě to z té moje nuly nebo z toho středu něco vykolejí, tak mám plně nástroje k dispozici, který má, a o to jde v této realitě, který má, jsou schopen pracovat, takže se uvědomím, nebo vnitřním, nebo tou bdělostí uvědomění se zase zpátky dostanu do toho, čím vlastně v podstatě jsem. To znamená plně tím vesmírem nebo tím božstvím. Je to pak jednoduchý, jo, ta cesta je fakt easy. Já tyhle časy a vůbec poslední rok prožívám úplně v naplnění, jenom v mojím osobním rozvoji se děje to, že je to lepší a lepší. Jo. A je to zajímavější a zajímavější a věci jdou rychleji a kolem mě se děje spousta takových mini zázraků, které mě úplně fascinují. A já o nich nebudu mluvit, protože se setkávám se spoustu lidmi a lidmama. A ti ví, jako, co se vlastně děje, protože si to sami tak nastavili a sami tu cestu jdou. A ti, kteří si to tak nenastavili a jdou jinou cestu, tak je to plně v pořádku, ale oni nikdy nemůžou pochopit moji zkušenost a ani je nezajímá moje zkušenost. Takže první, co dělejte, ví, co jste se trochu dostali do svobody a sami na to přijdete. Nesnažte se někomu vnucovat to, co vy máte za zkušenost, ale nechte, ať se vše děje a přichází to k vám a pak se to děje. Já jsem sám na začátku dělal to, že jsem si říkal, já mám tak geniální nástroj na to, jak se osvobodit, proč to všichni nechtějí slyšet. A to bylo součást toho vývoje, dneska už to nemusím říkat a vše se děje, jak má. Jo, a o to je to zajímavější, že to úplně nevíme, jak to dopadne, nebo že procházíme zkušeností, že se i něco tady prožíváme a že se tady nějak rozvíjíme. Jo, takže takovým nějakým způsobem bych to chtěl všechno jenom zopakovat, ať máte důvěru sami v sebe, a když byste nedělali vůbec nic a nesledovali vůbec nic, tak to neznamená, že to je nějaký nihilismus, ale znamená to, že začnete si dávat víc a víc prostor vnímat sebe, a tam je ten klíč.
přes to prožívání, jak prožíváme situace líbí, nelíbí nebo strachu, tak máte plně otevřenou možnost to zkoumat a zjistit, jak to v celé funguje. A když k tomu přidáme ten návod jako toho, že se zastavíme a když máme nějaký pocit, silný pocit, tak se zastavíme a podíváme se, kde to vnímáme v těle, tak už máme půlku práce hotovou. A když se nezaháčkujeme v tom, že to chceme nějak korigovat a ten vnitřní pocit třeba strachu necháme, ať si dělá, co chce, a to je to kouzelné slůvko, které jsem já k tomu přidal, ať si to dělá, co chce, tak pak to projde a vy jste se té jedné vrstvy podmíněnosti zbavili nebo nějakého programu strachu. A tak postupně si budete navnímáte všechno, rozpustíte a zjistíte, že žijete ve svobodě, v naplnění a že vám to otvírá úplně jiný prostor vědomí prožívat tady tuhle realitu. Jo? A taky vás to dovede k tomu, že tady toto tělo není jenom součástí této reality, ale není to ten život. Ten život je opravdu to naplnění zatím, to božství a my jsme tou duší, nebo ať to nazveme, nebo tím vědomím, které je nesmrtelné. A vy, co se na to díváte, tak to víte nebo to tušíte a tím pádem proto vás to i nějakým způsobem teďka bere tu pozornost tady k tomu videu, nebo bere pozornost, to je zase ta moje, já rád komolím věci, takže to vás přivádí k pozornosti k tomuto videu a ta pozornost tomu videu je jenom vaše pozornost, kterou vy jste si vytvořili, aby vy jste si otevřeli tuhle cestu. Jo? Nemusíte se bát, že něco propásnete, nebo že vám uteče nějaký guru, nějaký návod. Jo, spousta lidí tady vysvětluje tisíce věcí přes analytiku. To je hezky na to, abyste si ty věci nějakým způsobem osvětlili, ale nikdy vás to nepřivede ke svobodě. Analyzovat věci do nekonečna nebo následovat nějaké fascinující knihy a analýzy neznamenají vůbec nic. Jo? Je to cesta k vám, nepotřebujete přečíst ani jednu knihu, nepotřebujete potkat ani jednoho gurua, jenom se vnímejte sebe a nechte se víc touhle dobou a vás to dovede ke svobodě. Jo, ne všichni půjdou tuhle cestu a ne všichni chtějí tuhle cestu a ne všichni mají možnost jít tuhle cestu a to je úplně v pořádku. Jo. Každý si jde tu svoji cestu ze svého pohledu vědomí, on ví nějak ta duše, proč to dělá a někdy je třeba v nesvobodě těžké a potřebuje si ještě něco několikrát projít. Jo, takhle bych to já jako zhrnul. Takže super. Super, že kdo poslouchal až doteď. Ne, je to úplně jedno, vůbec to nemusíte ani poslouchat. A možná stačí jenom tohle video a vám vstane ta vaše důvěra v to, že si s tím poradíte. Já bych chtěl říct ještě to, že jsem teďka zintenzivnil některé věci, protože viděl, že mají smysl a že spousta lidí prožívá velice těžké paniky, strachy, prožívá znovu situace, které už měly prožity, prožívá různé nemoci, které jsou třeba obyčejné transformační nemoci, jako je chřipka nebo něco tomu podobného. Ale to vše nás nějakým způsobem oslabuje a my se cítíme v nějaké nejistotě nebo v nějaké takové diskomfortní situaci a hledáme ty otázky, proč se to děje. Takže já vám řeknu, proč se to děje. Děje se to proto, protože to máte projít a protože ta transformace jinakým způsobem nefunguje. Je to úplně v pořádku, co se teďka děje, co se vám děje na osobní úrovni. A i když si myslíte, že jste nějaké věci prošli jako paniky, strachu, že už jste byli z toho venku, tak je dobré si to projít ještě jednou s tímto vědomím. A zatím se děje ještě hlubší transformace, o které bych mohl mluvit, ale možná budu mluvit jakoby v příštím videu. Takže jsem se zase po delší době ozval, protože teď jsem dělal hodně rozhovorů. A v těch rozhovorech jsem i chtěl ukázat to, že každý člověk si hledá svůj úroveň vědomí a každý člověk může prožívat určitou tu úroveň svobody po svém. Jo? Není to daný. Někdo jde přes meditace, někdo jde jenom přes nějaký, já nevím, že si poslechne nějaký videa, druhý jde přes to, že se naučí určitou techniku bdělosti, čtvrtý jde přes nějaký
řekněme, korigování toho nějakých svých půstů nebo něčeho. Všechno v pořádku, jo? A každý člověk nějakým způsobem může dosahovat podobné úrovně svobody s tím, že se to nemusí pro ty druhé projevovat jako stejné. Jo? Není tady stejný návod. Ten Pavel bude jiný a bude se jinak projevovat a bude jinak motivovat to své okolí. Ten František Klapka je jiný úplně a bude jiným způsobem motivovat to své okolí anebo se projevovat. A ta svoboda potom zatím je stejná. Jo? To samo jsem dělal i rozhovory tady s Evičkou nebo s kýmkoliv jiným. Všichni to máme, všichni jsme úžasní ve svobodě. Žijeme v té svobodě a spousta lidí, s kterými jsem dělal tady interview, tak prostě žije už tu svobodu, má to plný pochopení, ale jejich cesta je jiná a jinak se projevuje navenek podle toho, jak jsme každý originální a jiný. Jejich vědomí má jiný úkoly, můžete tam vidět jiné, řekněme, souvislosti, můžete u každého vidět jinou rezonanci s tím, co cítíte, protože to zase podle vašeho vědomí, jak vy jste si to vytvořili, s tím rezonují ano a s tím ne. To znamená, že pokud vy zase budete třeba tady hodnotit, co se občas objevilo v komentáři, tady tento, s ním to necítím, tak to je plně v pořádku, že s ním nerezonujete, protože si hledáte, kdo vám je nejblíž. Jo? Jaký způsob vám je nejblíž, vás to tam stejně dovede, a vás to vede, protože sami jste si to vytvořili ze svého vědomí a to, co se vám líbí nebo nelíbí, je jenom momentálně třeba v určité fázi vaše rezonance, aby vás to odtáhlo od této cesty třeba nějakých pochopení a meditací nebo jog a zase vás to převedlo nějaké jednoduchosti anebo naopak vás to zase hodí do nějakých složitých procesů, které si musíte projít sami. Jo, to, takže to bych chtěl tak nějak osvětlit, abyste nehodnotili všechny, jo, všechny tím jedným metrem, že tento má a tento nemá, tento má víc a tento nemá. Většinou, kdo takhle hodnotí, tak právě se projevuje jenom to, že u něho se jakoby ukazuje to, co on vnímá. A pokud on vnímá něco, že to není hotové nebo úplné, nebo že ho tam něco rozčiluje, nebo že tam s tím nerezonuje a vytváří mu to nějaký pocit, že potom vezme a napíše vůbec komentář takovej, tak je to z toho důvodu, že ten člověk prostě sám. Ano, je to tak, přesně, my jsme a já se nemusím líbit každému, já jsem přesně takový, jak ho vidíte, jak ho vnímáte vy. Tady není daný z vašeho pohledu vědomí to, ten Pavel, který tady mluví, ale tady je daný plně a co existuje, je to, jak vy prožíváte, jak já třeba na vás mluvím. Když někdo řekne, to je debil, jo, tak to je plně vaše a jak, nebo se vám tam něco nelíbí, co já říkám, tak to je plně vaše. Není to nikdy moje. Jo? Je to vaše a vy si to teď prožíváte. Každý, kdo napíše komentář, i že s tím nerezonuje, že se mu to nelíbí, tak je blíž tomu mě, jak ostatní, který třeba vůbec nic nenapíše a nemá tam žádnou emoci, jenom to nějak odfajfkuje, že to je super. Ale samozřejmě ty lidi, kteří s tím plně rezonujou a cítí tam zatím tu lásku a svobodu, nebo v tom srdci prostě uvolnění, nebo teplo, nebo cokoliv, tak to je jediný měřítko. Jo? Ale samozřejmě ne jediný měřítko, to je to měřítko, že už s tím rezonují a že to sami tak mají. A ti, co tam mají jakoby odpor, tak to je stejný měřítko, jak ta láska, svoboda, to teplo v tom srdci. Je to odpor nebo strach, že tohle ne, tak to je zase to měřítko, že si to můžeme prožít a když já tady řeknu s tím uvědoměním toho, že to je naše, tak už jste blízko jako na cestě. To jenom k tomu vysvětlení a k různém hodnocením toho, kdo jak to má, protože já teďka do budoucna budu, viděli jste, že jsem udělal spoustu rozhovorů nebo pár rozhovorů a budu pracovat nejenom podobně, jak kdyby, nebo se setkávat nejenom s podobně naladěnými lidmi, ale budu pracovat s různými lidmi. Jo? A ta různorodost potom bude otvářet nějaké otázky, proč ten Pavel pracuje s těmi nebo s těmi a má to všechno svůj smysl. Nebojte se, jako má to hloubku a vždycky, když vám to otevře nějaké otázky nebo nějaký, že to chcete řešit, tak je to lepší, než kdyby jste stagnovali. Jo? Takže tohle do budoucna, některé věci vás možná překvapí, co budu i do budoucna trošku jakoby měnit a dělat. A druhá věc je, že co zůstává, je to, že budu dělat besedy, kde se budeme setkávat a setkáváme se na Zoom a tam víte, jak to chodí a je to jenom o tom propojovat se, že se tam vše děje a některý lidi to opravdu, teď ty poslední Zoomy úplně
fakt překvapili, jaký měli sílu, přestože se tam nic jako neprobíralo z toho hlediska, co byste měli dělat, neměli dělat, nebo co je dobře, co je špatně, tak se samo vevstalo a v tomto duchu, že to samo jakoby se děje, já teď i půjdu a dějou se věci, nebo otvírají se mi věci, jakoby možnosti, ne věci, že by se mi otvíraly, já to mám celkem v pohodě, nebo úplně v pohodě, že se mi otvírají možnosti a věci a dobrodružství, do kterých rád teď půjdu a vůbec nevím, co mě tam čeká. Takže na to se těším. Klidně se s tím můžete svíst, kdo to sleduje. A teďka ještě něco na závěr, a to je to, že jak jsem říkal, že dělám besedy, ty besedy zůstanou besedama a tam se budeme propojovat a na všech teďka nynějších besedách, protože to cítím, že to je nutné, budeme i zvědomovat, že si to projdeme společně, tu praxi toho, že vám předám ten nástroj, jak se dá pracovat a můžete to projít se mnou, jak se dá pracovat s tím strachem, nelíbí, líbí a je to úplně jednoduchý. A to osobní předání dělá někdy jakoby, a společný na besedě dělá divy. Tím nechci dělat úplně reklamu na ty besedy, protože to zase zároveň můžu popřít a popřu to tím, že kdo čím míň budete se podle někoho jak kdyby nechat inspirovat nebo víst, čím dřív se odpojíte sami k sobě a dáte si ten prostor, tím líp. Jo? Já to říkám pořád, i ten odběratel mojich informací ti to ví, že kdo už nepotřebuje odebírat do mě nějaké informace, které posílám jednou za měsíc přes e-mail, tak prostě ať napíše, nechci odbírat nebo odlášu se z odběru a já jsem za každého takového, kdo to cítí takhle rád, jo? Já nepotřebuji sbírat jako spoustu a spoustu dalších, přestože to je několik set lidí, s kterýma jsou tak nějak ve spojení a postupně se to proměňuje. Jo? A vidím, že ti, kteří začínali s některými věcmi totálně ve strachu před půl rokem nebo před tři čtvrtě rokem, tak teď dostáváme jenom zpětnou vazbu, že nám pomáhají i na těch zoomech a že táhnou ty lidi v tom, že ty věci jdou dopředu a že se dá osvobodit tady tím způsobem. Takže toto bylo nějak z toho mýho pohledu. Já budu teď sdílet, už to fakt nebudu protáhat, protože budu sdílet asi častěji, teďka do toho konce listopadu nebo do prosince a budu se dotýkat potom konkrétně v kratších videích zase nějakých konkrétních věcí, co se dějou nebo nějakých situacích. Ne, abych tady říkal nějaké předpovědi, ale aby jsme se propojovali vzájemně a aby se ty věci, které si tady projektujeme, prostě aby jsme si je mohli tvořit sami, jo? Což se děje u některých a je to super a to mě motivuje, že jsou tak nějak s váma v kontaktu. Jo? Proto to dělám, ten YouTube kanál, kdyby to dneska nebo zítra jako by se zastavilo, nic se neděje, já mám co dělat tady v té krásné realitě si to užívat. Mějte se pěkně. Na závěr asi bude to, že krátce pobudeme v tichu, což už je taková nějaká tradice, jo? Já tomu klidně budu říkat meditace o ničem, na nic, prostě si jenom uvolníme a dáme se do klidu. Takže z toho, jak bych to řekl, z toho to byl takový vodopád prostě teď věda slov a informací, co se vám chtěl sdělit, já vám můžu ukázat, jak to rychle i z tohoto nadšení jde se dostat do klidu, do toho, co je vlastně tím, kým jsme, jo? Tím vědomím, když neusilujeme a když necháváme vše jen tak být. Ať se to děje, ať jsou to myšlenky, cokoliv, ať se to děje, ať je to mysl, ať si jede, ale vy si můžete jít za to do toho klidu. Co se děje, úplně jenom si to, a i teď, když jsem promluvil, tak já vás nějak neruším. Prostě to vše se může dít, ta mysl a ty myšlenky můžou běžet, může vás rušit soused, cokoliv, to ať se děje, ale vy si jenom takhle dejte prostor a zůstaňte si v tom, že ať se děje, co se děje, to se může dít.
To je luxus, který si můžete dopřát kdykoliv. Jo? Je to stav nás, je to stav toho klidu v této realitě, je to stav, z kterého, nebo stav vědomí, z kterého všechno vzniká, a dáváme tu důvěru a prostor pro to, aby se samo vše dělo a regulovalo. I naše nemoci, i naše myšlenky, i naše přesvědčení. Necháváme toho a máme důvěru, že se to samo reguluje. A tak si to můžeme užít, že to pouštíme a dáváme si ten prostor a tu důvěru. Vnímáme jenom sebe, vnímáme to za tím, co se děje, za tou myslí, za tím egem. A nemusíme to ani vnímat, je to jedno. A je jedno, jak se to děje. Vždycky si to jenom dovolte s tím záměrem. A je to krásný, když to dovolíte. Neexistuje nic krásnějšího, než si dovolit něco pro sebe. Je úžasný, jak si to jste schopni zprostředkovat sami. Nepotřebujete nikoho. I v této situaci si můžete vybrat. Můžete si vybrat to pěkné, tím, že nic neděláte a že si to dovolíte. A nebo skočíte na tu mysl a na ty příběhy a vystoupíte z té situace. Jo? A když ní zůstanete, když vás ta mysl stáhne, tak máte veškerou možnost zase se zastavit, jak si to uvědomíte. Jenom to uvědomění toho, že jsme tím božstvím, nebo tím vesmírem, nebo tím celkem, jenom to uvědomění, že jsme tou láskou, stačí. To uvědomění, že jsme tím, z toho nás nikdo nemůže, když nechceme, nikdo nás nemůže vyhodit, nikdo nás nemůže nějakým způsobem zranit, nikdo nám nemůže nic udělat, to je svoboda. My jsme plně pánem kompletní situace a jedno, co se venku děje, nám se vytváří jenom to pěkné. A to není žádný blábol, ani nějaký fantasmagorismus, který já jsem si tady vymyslel, toto prožívali už mistři buddhističtí kdysi dávno, vždycky byli v každých dobách, byli lidi, nebo kteří dosáhli nějaké úrovně svobody a užívali si to takhle. O tomto poznání ta realita je. Mějte se pěkně a uvidíme se s některými v sobotu, teďka 15. v Praze v Loretu na besedě. A věřím tomu, že teď nejde o tu besedu, ale že využijeme ten čas, který teďka bude, nebo který, to, co se teď děje, že využijeme k tomu, nejenom my teďka na mojí besedě, ale že se budete propojovat jakoby s podobně naladěnými, kteří vám to můžou zase zprostředkovat. Jo? Setkávejte se a nedávejte tu pozornost, že to teďka budete řešit venku. Jo, když se setkáte s někým podobně naladěným, tak máte daleko víc možností a prostoru si to uzrcadlit, co vlastně, nebo si potvrdit, anebo se držet v takovým důvěrným prostoru, které vás povede. Je to super, jak se to teďka děje a ono to zesiluje a je to intenzivnější a já se těším, že se ty věci vůbec tak dějí a je to krásné.